Nazdar psychopati, tady jsem právě skočil Vidosa, kdy zkusíme zavříti, jelikož jsem byl u Monči a Liborosa, kdy mi tedy volala Horny, byla ready a teď je v klasickém stavu. Ve velice klasickém stavu a naporučili si ano ročníku 9 věcí. Bohužel toto nezavřu, takže já budu muset ti udělat trošičku. Podívám si, kdo mi volá. Představte si, kdo mi volá. Volá mi Liboros A. Co ještě chtějí, ty vole. Teď jsem tam byl, už tam zpátky nejdu, abych tam čuchal ten smrdost, co tam topí, vole, vším možným a nemožným. Jo, takže teď mi opět volá. Byl jsem tam i to, vole, 2 minuty. Aleš, prosím. Ano? Ještě toaleťáky a náborské kapesníky, prosím. 11 věcí. Dobře, kdyby něco zapomněl, dá se svítit. Teď to mám v hlavě. Budu se snažit, Liborosku. 11 věcí, děkuju, jo? Debingos. Debingos. Takže Biblosové. Nic, budeme klidní, protože já mám happy náladu. Já jsem takový jakoby happy. Já jsem takový, jakoby, víš, jakoby happy, jakoby vyklidněnej. Úplně jsem. Nacvičil jsem si a půjdu si ještě v tomto potom zaběhat, aby byl ještě víc vyklidněný. Tak. A aby byl úplně nejvíc vyklidněný, tak si dám fany čepici a budu normálně, úplně totálně happy. Tak. Nos. Chuck Norris akorát tam šel. Takže aktuálně tedy my tam bude s Maruškou. Maruška říkala, že tam teda byl, zase, synáček, pak odešel, Klárka tam byla, už ani nevím, co povídali. Opět to vezme zpátky a opět se na ně bude volat policie, to jsou moje věci. Nicméně, my pokračujeme do Kaufiče. Ještě by byl takový jenom poznateček. Monča měl tabák, který jsem mi koupil já včera. Lebrosteček A neměl tabák, kupuje jí všechno, samozřejmě alíky a tak dále. Teď, co si naporučila z jeho peněz a ona řekla, že to je její tabák, nebo on říkal, že ona mu nechce dát. Chápete to? On jí kupuje všechno a ona má tabák, ale nedá. Jedna a jedna jsou stále nula. Nos. Nákupeček, Hotovson 366, tabakos, zapalovače, papírky 191. Vzal jsem tedy navíc sám za sebe ještě za pajsku ty. Svíčky, jo? Nicméně jsem vzal všechno to, nebo bral to nejlevnější, co šlo. Los. Jedu přes klasický železňák a nevidím zatím žádné herce, kteří by skákali jako kobylky opět k Liborosečkovi A. Aktuálně tedy mi. Budeme mít 6 vajnosů. Včera měl 6, Monče jsem dával 1, 7, jo? Nevím takzvaně, kolik skonzumoval ten Farkaš, který teda byl odejít, ale myslím si, že zítra opět mě bude soskovat, kde jsem, jo, protože Monča je určitě, Mon 2, 3 a Morník, možná teda ještě dopřijde. Takže nákupov mám v tašce, dám si sem ještě ty vajíčka, aby se nerozbily. Tabakov, počkejte, dáme sem. Ukážu mu, kolik má lovakosů. Ale věděl, člověče, že má 2. Jo. To. Půjdu tedy vybrat úplně. Má tam teda i ponožky, jo. Boty neříkala, ale já nevím, ani jaké boty jsou. Spíš kdyby mě třeba řekla, přivez nám nějaké boty na spálení. Tak bych tomu víc uvěřil, než že se obuje a půjde na se umejt na deňák a doktorce. Já stále nevím, jestli je lepší teď kobylka Monča anebo kobylky herci, co sem chodí. Fakt teď vůbec jako nevím. Možná z toho důvodu lepší Monča, že tam teď nejsou aktuálně brikulosy. No, takže já se i malinko toho zbavím. Trošičku, ale co tady vidím?
Mundos, samozřejmě nějakou tmavou nejlépe. Sleduj to, co tady všechno je. No, sleduj to. Tahle třeba první, dobrá, kabátek, ne? Kabátek, či jo, time out dokonce. Zaslouží si to, ty jo. Tohle krásná bunda. Další bunda. Tak, ale to je možná ještě, nevím, jestli lepší, ale možná dám tuhletu, protože je delší. Tuhletu nechám potom. Tak, hodím kuliš, kuliš ji hodím. Hodím ji. Nějaký svetr, nazdar bazar, šup. Když mám můj tepláky, nazdar bazar. Tak, já se ještě podívám tady do toho pytlose, takže dám stoping. Takže v tom pytli jsou prostě všechny věci dámský, ale větší. Jo. Takže jsem vzal tam ty kalhoty, už jsem žádný kalhoty nenašel. Bohužel. Takže tady má, co jsem našel, tu bundu, ta je pěkná, fakt ta bunda je pěkná. Tam ty kalhoty. To někam nepůjde. Musím se vůbec zabývat, jo. Věřím tomu, jako, že půjde si tady do stolice, jakože třeba Likouš půjde někdy do práce. Nebo Itík, nebo Monča, nebo Georgios, nebo Klárka, nebo Farmič, nebo Jura, nebo Panky, nebo Pedro, nebo Vítuš. Já se snil svým člověkům. Jo, takže tak. Jediný teda, Panky, můžu říct, že aspoň, že nedělá bordel. Jo, to neprostě uklízí. To znamená, všechno přednesu, ukážu. A myslím si, že tyto věci opět skončí v kotli. Jo? Ale brikety nebyly, nebo dosečku. To si nedělám joik, normálně bych je koupil, je mi to jedno. Takže jedině na dřevo. Jak včera Monča machrovala. Já to pím, ale budu si řekl v kávočku. Dneska se karta obrátila, ale s tím tabakosem, tyjo, jak on nic nekupuje. Šončičku. Pravou šončičku. 95% podíl masa minimálně. Půjdu to vej, doufám, že dneska budu naposled. Ale pokud se půjde paleťák, já už sama jasně nepojedu. Jedině se myslím jednalo, že by tady celá taková jako byly vlosa, ale jinak mě to už ani jakoby nebaví kvůli celé. Jinak pak se budeme pojedat na zajtíčkem, dám mu lajnos, vodu, řekl jsem o vodu. A napadlo mě, aby nám přednesl třeba, jak trávil včera a dneska svůj den. My day. To mě docela i zajímalo. Prostě jeho vesmírný dílky. Já jsem, že neprší. Jsem dosvědčený! No už jsem, ty vlastně, jak to je tašek. Tak, všechno ti přednesu, ukážu a zas poletím. Zas poletím, nevím, jestli se stavím zítra nebo výhledově. Výhledově. Maruško! Tady je jenom jedno červené pro Marušku. Když tak jenom stopí na vteřinku to, mjuzičku, nebo roz. Tak, jedno, kde jsem to dal, Maruško? Já to mám plné ruce, plné ruce. Plné ruce. Není zač, není zač. Tak. Kdyby se Maruško prozvoní, ale myslím si, že když je Pepa, nebo tak bylo, že Blikos, paleťák, tak ať, víš jak, já jsem taky nemůžu chodit furt, ale... Já vím, ale dobrý, tak, že by se mohl na to vždycky přijít. Libor, já tě všechno přednesu, ukážu. Monča už je nějak trošku ready, malinko. Jo. Jsi ready? Tak hele, já teda co jsem našel, bohužel to jsem našel, to jsem našel. Ty zítra jdeš k tomu, ty doktorce Munčo? Jo. Na kolik procent? Ježiši, záchranka. 100%.
Ne, prostě nikdy není všechno 100%. Já to si zapomněl, si ti zapomněl, že tady koupíš balgy, jo. No to už tady nepojedu. To ti dám prachy, dám ti prachy. Ne, jako měli jsi to celý den kámu. Já vím, já nechci, já si bych říkal, napíše se zda. Dobrý, tak já to. Hele, dej, prosím tě, tady jsou ponožky, já tu tašku ti dělat nebudu, protože tady spálíš. Bunda, perfektní bunda, ponožky, počkej. Tady jsou ještě ponožky. Dej mi to sem. Takový perfektní kulík jsem našel, kdyby náhodou. Libore, dej mi to sem do pití. Tak co dělám? V klidu buďte. Ona není. Buďte v klidu, Mončo. Jediný jsem našel takové kalhoty a svetr, bohužel. Boty doufám máš. Má. Tady tu tašku a to byste spálili, takže to já vezmu takový na příští, třeba tu. Tak a teď teda ti ukážu, že Liboros. Za prvé, kolik to stálo, kolik ještě máš peněz. Jdeme to všechno přednést, takže. Doufám, že jsem koupil teda všechno, jo? Ukážu ti to, budu to ukazovat. No, když to spálíš, Monče, tak zítra půjdeš nahá. Tak to je jedno, to jsou malé věci. To jsou, ale jsou to, ta bunda třeba vyložit, ta bunda je pěkná, to si myslím, že je fakt pěkná. Co? Tak, hele, budeme ukazovat, jo? A můžete pak tipovat, Monča dokonce má docela dobrý tip. Kolik to stálo, jo? To leťák? Kupoval jsem takové ty levnější věci, jo? Berme to tak, že kupuju takové levnější. Znám, co kupuješ. Roličky. Tady máme 6 kovajnosů. To si pak tady někam schovej. To musíš schovat. Tak, šunku, Monča, hele. Nejvyšší jakost, nejvyšší jakost. Kam to chceš? Navlaštěný kapesničky? Jo. Vzal jsem tady, co jsem vzal navíc 50 cvíček. Nedostanu peníze, jo, ti dávám Galešovi. No jo, peníze nemá, to je jedno, prosím tě. To nejde Galešovi. Já vím, že to dává, to už je jedno. Dá, sádlo, Mončo, v klidu, sádlo. Vajíčka jsem vzala, ty mám zase tady, abych to nerozbil. Budeš jako smažený ho dělat. Ne, na tvrdu. Vzal jsem teda jako desítku, to se musí stačit. Cože? Jo, tak tady to máš, vajíčka, jo? Vidíš, jo? Děkuji za věci. Tak, nemáš zač, stejně půjdu do kotle. A počkej, a teď dáme závěros. No, tabak. A já si dívím, že teda Liborosovi nedáš, když ho tě všechno kupuje. Že mu nedáš ubalit, víš? To mě jakoby mrzí. No, když... No, ale my teď koupili všechno možný, víš co, to je jako, než přijdu, tak proč mu nedáš ubalit, Mončo? No, hele. Tady tabak. Dobrý, tak než přijdu, tak jsem mu mohla dát, hele. Ale tady já jsem mi ubalil. Tak to je tvoje zase tvoje teď. No. Máš tady dva zapalovače no. A papírky. Tak a teď děláme sčet, kolik to stálo. A už dej tabak. Na zemi, no jo, spali. Tak to jsou vaše. Já jsem to nevysypal. Liboros, tak ne. Kolik myslíte, že stalo ten nákup? Já se pamatuju. Ne, Bončo, Bončo. Už mi říká zmrde. Já to nechápu. Ty, Bončo, jsem vzal, všechno ti kupuje, proč mu nedáváš? Bončo, proč? Já nechci od něho jídlo, nechci to zažere. Ale proč mu nedáváš? Já nežeru. Když on ti řekl, že za co koupíš, proč mu nedáváš? Lidi jedí. Proč mu nedáváš, Bončo? Vyjdu, sklidníme se, jo? Kolik to myslíš, že stalo? Já dávám 700, 800. Kolik, Bončo? Já vím, půjdeme všichni. Já jsem sumku, nechci. Jo, mi to jedno, já tady nejsem. Myslím si, Mončo, že bys lepší, kdyby jsi šla někam na procházku. Jak se chováš k Liborosovi? Já jsem chtěl do toho upaleťáka, debil. 366 a 191. Zbývá ti, ukážu to Liborosovi, jsou to peníze. Mončo, ty se nedívej, tebe to nezajímá. To jsou tvoje peníze. A proč se k němu také chováš, ty vole? To přeháníš, Mončo, jako. Jasně, a proč se k tobě také chová, ty vole? Tisíc, včera se zbála, že tě zmlátí a teď tady 1500 a 1600 máš. A teď, včera se zbála, utekla a teď tady na ně držkuješ, Mončo. Trošku se nad tím zamysli. Dobrý, teďka. Ale zamysli se nad tím, co... Dobrý. Nazdar, nemám na tebe náladu, Mončo. Bohem, jo? Chováš se k němu fakt hnusně, k Liborosovi. Liboros se nezaslouží, holčičko. Aleši, děkuju. Nemáš zač, Liboros. Nemám na tebe náladu. Maruška, já jsem se musel rozčilit. On již jedno kupuje a ona mu pak nadává, hnusně. Možná ať si jde k paleťákovi. Ať ještě zavřu Liboros, jo? Ne, já si to zavřu. Jo, Liboros. Ať jde k paleťákovi, zavřu. Jo, čau Liboros, měj se, čau. No, čau Maruško. Pozdravuj doma. Díky, nej zač. Fujtaj se. Fujtaj se, vole. Fujtaj se. Třikrát fuj, vole. Fuj. To jsem měl Fendi čepici, že se nerozčílím, vole. Viděli jste, slyšeli jste Monča. Nahrával jsem to? Že bych to bylo jen takhle málo. 3 minuty. Můžeme zase podívat. Jo, nahrával, mi to to nějak vyjelo. Protože to by bylo škoda, kdybyste aspoň neviděli, neslyšeli, jak se k němu chová. V kávočku špinavá. Zve na něj. Všechno po něm stejně spůj nedá.
A já zase magor, tyhle, jak tam se dělá. Ono ve finále lepší, vole, ať si ji, vole, paleták utáhne. Tohle to prostě fakt jako je špatný. Z proviantu samozřejmě Liboros teď krmí kobylku Monču. Kdyby to nebyla krmila ostatní kobylky, takže to víceméně víc asi na jedno. Ale fakt mi trošku jakoby hnula žlučí. Jak se k němu chová, ty vole. Kdyby nevzal, tak kdyby byla. Teď byla u paleťáko se, možná byla zbažinovaná. A kdyby nevzal a utekla by, tak tam vyšla. Ty vole, ladies. No, fakt mě to rozčílo, když vím Liborosa, vole, že ať si koupí co chce, nedá mu ani tabák a potom mu začíná úplně, jo. Nejspíš po sebe, tak. Uklidíme se a jdeme se podívat na ITčka, který nám řekne jeho včerejší a dnešní dej. Ještě se podíváme live, zda obávaný bojovník somruje pro svoje osazenstvo v bytě. Kdy tedy my víme, že Likoušek se nafoukal, jelikož se mu únul důlote, nedovezl vajnos. A naposled se nafoukal, jak jsme měli jet do pískovcových a držbařských skal. A já jsem vlastně vzal Majsnerosa a měl jsem si Likouše. Říkal jsem mu... Není tam. Říkal jsem mu, druhý den pro to je přijedu, buď čistý, buď střízlivý. Jo, a on ležel ve starém městečku tam před Liborosečkem A v totálu špinavej. Takže pak jsem vzal teda ITčka a vzal jsem Meissnerosa a on se nafoukl. Jo, urazil. Toho teď si třeba vybavuju. Takový to, co mi teď napadlo. Nic, to jsou malé věci. Každopádně půjdeme za ITčkem, dám mu jedno běle, dám mu water a doufejme, že opět nenapadne si volat, vole, záchrankos. Už říkal, že sotva došel. Záchranka, nemocnice, zámek. Asi. A je to tady, naše oblíbená dvojička z Pedro a Panky. Tak, každopádně vám jenom řeknu, ITček, ten tam spí, volal, že chce vodu. Tak jsem mu vzal ještě vajnos. Likoušně volal, že chce vajnos. Okamžitě. Tak jsem mu řekl, že ne, jak se urazil. On se uráží. Se, že ne, že? No, takže... To ti řekl okamžitě, jo? Urazil se, položil telefon, jo? No, jakoby přivez mě vajnos. A já teď ho nemám jakoby úplně time pro tebe, čas. No. Jinak tam je žirafa. Máš říct za mě jinak, ne? Ještě to... Ale ITček mě volal, prosím tě, až půjdeš do práce, mohl bys mi vzít jenom vodu. Tak já říkám, jo, OK, a vezmu ti vajnos. To... Takže počkej, jak to je? Bílé, červené? Vy tam půjdete se podívat? Jo, on tam spí. No jo, on tam spí. Byl jsem tam včera, opravil jsem se tam trošičku. Jo. Co ho budil, nejakoval. Jinak ještě další věc, Monča opět utekla od paleťáka a je u Liborosa. Aha, co? Teď jsem dělal nákup, je na něj velice zlá, nadává mu, on ji všechno kupuje. A ona, když měla tabák, co jsem koupil včera, tak ona se ani nerozdělí s tabákem a naporučila si jistě šunku, vajíčko a všechno. Zítra mají doktorce, dostala všechny věci, protože ostatní spálila. Aha. Takže to, no, ano, správně, jenom se tomu zasmějeme, ona nikam nepůjde. Dokola. Paleťák, počkej, dneska, včera bral, takže je možný, že se tam zjeví. Jak ty narozeniny, to bylo trošku takový, dobře, že jsi tam nebyl, já že jsi odpočíval. Jo, to bylo dobrý, to bylo dobrý. Parma se zpočívala, tam je furt na něj, městská, státní, Klára, Parma, Giorgio, teď tam je aktuálně, teda jenom Monča, Liboros, v karavanu je Chuck Norris a Maruška, teď, aktuálně, teď tam je klid, teď. Chuck Norris. Ale za hodinu tam bude zase celá víc to brikulo, takže. Takže Michal, vy budete sedět a pak uvidíte výhledově. Takže hlas, jo? Nic, já si pojď za ITčkem, jestli ho zbudím. Já jsem minule, kámo, já jsem ho nebudil. Já myslel, že už je po něm. Já ho nemohu zbudit. On byl úplně odlítal na Marzu, kámo. On nevěděl, která bije. Já jsem mu řekl třeba hlavní město Maďarska a on řekl Stockholm. Vůbec nevěděl, která bije. Nic, já jsem jdu podívat. No jasný. Cvičíš? Vždycky řeknu, že to a potom jsem nějak. Jo. Večer, a to je kliky. Ráno byl jsem zespalej a večer jsem mi zase nechce. Jo. Dobro, já se jdu podívat a za chvíli klasicky. Nos!
Uvízi, no, čisto. Pane Itičku! Dobré ránko! Dobré ránko! Psychopat! Vodu a víno ti nesu, vajnos. Jsi v pohodě? No. Prosím tě, chlapi, kdybys chtěl, Pedro a panky sedí tam na té lavičce. Kdybys chtěl, tak za ním máš přijít. Tady máš vodu. Vodu, jo? A ještě jsem ti vzal vajnos, jo? Bílý? Jo? A jdeš tam za ním? Na té lavičce. No tady jako vždycky ne. A ty dřevěný. Na těch schůdkách, to je, jak je to parkoviště. Jdeš tam? Tam napak dojdu. Jo, mám mi to říct, že když přijdeš. Čekaj na tebe, je tam Panky a je tam Pedro. Jo? No, bolí docela hodně, takže... Z čeho to máš? Z čeho tě to bolí? Z čeho? Možná prvnozlý, nebo já nevím. Zase to máš prvnozlý? Monča tam má nějaký jako umrzeny, ale nemáš jako třeba nějak zabarvený, ne? Ne, nic, to je to, v pohodě. Dobro, tak já jim teda řeknu, že tam přijdeš, jo, nějak, až se, jo? Jinak teda v bytě, to jsem ti říkal, tam opět vládne žirafa, Liko už se urazil, že se mu nepřivez okamžitě vajnos. To jsou malý věci. Tam to asi musí být Likule, vidíš tam, když tam je ta kačena a Liko už, viď? Tam nešlo já. Tak, dobro, poslední otázka, jdu. Jaký jsi dneska den? No mám, víme to. Šlo to jako jo? Dobro, chceš zavřít? Jak já jsem tady byl včera, trošku jsem opravil stan, jestli si s čím, malinko jsem to opravil. Vypnul jsem to, tu konstrukci jsem opravil a dal jsem tady nějaký kolíky. Nevím si? Nic, ale je to lepší. Dobro, šičičku, tak spinkej, když tak kulíška, kdyby chtěl na hlavičku. Tak dobrou. Já jim teda řeknu, že možná přijdeš, jo? Jo. Dobroš. Co se ještě podívám. Čisto. Čus, bus autobus a pozdravuj na Marzu, čus. Nic, já jsem ještě přednesu, no a zřejmě to bude vso. I když víme, že mě možná budou ještě herci volat. Poučíme se, říkal, že teda přijde, ale moc tomu nevěřím. Ale já mám asi posilní trošku, tak z toho létajícího talíře vyleze. No, teď možná ani nelítá. Je tak jeho dnešní den byl tady říkal normální. Jak se dlouho budil? No, docela to šlo. Ale včera rok se určitě jsem si stáhl ten spacák a on mě říká, mě je hrozná zima, vůbec nevěděl, že to byl já. Na toho joystickem, no, byl takový trošku, ale šlo to. Bylo to ještě mezi normy. Ale neuřídil by to, že bychom někam letěli. Ne, teď asi ne. To byste spadli do toho hrádku. Je to zase jiná planeta nebo voda, vole. Tady vymýšlíme, to se uvidíte a těšte na co. Bude to masakro jiný, ne? Když se napíše scénář, tak určitě. Bude scénář. Jinak pak teda docela lidi zajímá Panky. Takže pak, jestli budeš mít někdy chuť a náladu, že byste trošičku řekl třeba k sobě, co bys chtěl. Co řekneš, to řekneš, nemusíš říkat, co nechceš. Dobro, myslím. Jo? Takže my jdeme klasicky, do nás! Autobus, rojbus. Tak vypnul se, ještě tam byl ten Tulipán, nebo jak se jmenuje, ty vafu, nevím, který tam vlastně spadl na ten stan, tak jsem mu říkal, kámo, opravil jsem to, prosím tě, už na to napadej, a on říkal, omlouvám se, já si to nepamatuju, ano. Nicméně, ty tam kecaj, mají tam tady pivíčko a nevím, jak to bude dávat, jestli i Tížek za něma přijde, nevím. Spíš asi usne, jo. Nicméně, opravdu mě píšete, že vás zajímá Panky jeho life, proč na ulici, protože opravdu on, že trošičku jinak je velice čistotný a když vidíte tam, jak to je teď čistý, jo, i ten jeho stan, viděli jste, jak vypadá vesmírný stan, jo. Proto mě je úplně jasný, že on s nima nechtěl být v jednom stanu ani vlastně pod mostem. Nicméně uvidíme, jestli to bude vso, anebo ještě bude nějaký třeba phone telefonní od herců. Necháme to otevřené. Ano, ročinku.
je tor kýfosové. A takový trošičku jakoby. To znamená, je to opravdu počasí na spaní, nicméně já si dám kávez, dám si Passion NO Granatos, ano, ročinku. A pokud nebude pršeti, tak budu běhati, ano, ještě i s ročinkem trošičku, udělám rikulos. No a once again, jak jsem řekl, stále mi vrtá in my head, jako v palici, komu dát tento karavánek. Vlastně největší adept, vzhledem k Moulinka, je zatím za mě, si myslím, Itiček. Kdybych to přejmenoval na pojízdné BC. Každopádně budu stále přemýšlet, ale víme o tom. A je to tady. Ano, ročinku. Jsme klasičně v přírodě. Kdy tedy my, ano, ročinku, trošičku trénujeme poslušnost. Nicméně herci zatím nikdo nevolal. Roky ke mně. Což je vynikající. Každopádně ten mončák se chová k librosečkovi a opět ukázala svoji zlou tvář, kdy je tedy KO a nedokáže se ovládat a takzvaně přetvařovat. Jo? Co nám to padá? Little sněhánky. Ano, ročinku, jdeme se ještě podívat hír. Zřejmě si trošku ještě protáhnu my body. To je paráda. To je prostě píposové relax. Přeskoky. Roky ke mně. Pašák. Všem píposové doporučuji se svým čtyřnohým kámošem do přírody. Holoubko, holoubko. Roky před. Počkej, jestli budu na vlaze. Roky před. Hodem před. Hodem před. To je pašák. Jo, ale jo, to je balí. Ne, to je pašák. Nic píposové, my jedeme klasicky. Procházečka, uvidíme, zda tedy mi někdo herců nebude mít žížničku, hladíček, nebude chtít klínečky. Jinak pokud tam přijde Varmič, Várka, Georgios, necháme to výhledově. To bychom nic jiného, píplosové, nedělali, než tam klasicky běhli. Roky ke mně. Do vás nebude, víme. Kubičku, já jdu do práce. Můžu mě popřát hodně pracovních úspěchů, jako to dělá Komenc? Ano, děkuji, děkuji. Nicméně můžete tipovat, jak to dopadne zítra s Mončou, zda tedy mi půjde doktorce. Co si o tom myslíš, ročinku? Dobrou noc, děti.